Tak já už nás tady konečně vidím. Vítám vás všechny u dalšího ze streamu Holar Talks. Jestli se nepletu, tak už je to čtvrtý stream, takže vlastně už tady jsme nějaký ten pátek spolu. Dneska tady máme přímo zaměstnance, i když se, že konkrétně z IT oddělení, které se teď ukázalo jako strašně důležité, především kvůli koronavirové krizi. Mám tady Davida Mareše. Davide, dobrý den. Dobrý večer, rád bych pozdravil všechny své sledující, nebo své současné. Pardon, jsem poprvé takhle naživo, tak je to pro mě Já si myslím, že trošku. to určitě zvládneme a že to bude naprosto, naprosto v pořádku. Kdybyste měli na Davida jakoukoliv otázku, tak samozřejmě neváhejte, pište po tento stream. Já nebo organizátoři se to nějakým způsobem budeme snažit sledovat a korigovat. A pokud to bude zodpověditelné, tak myslím si, že to nějak tady s Davidem zvládneme dohromady. Pojďme rovnou na to. Davide, vy jste vlastně docela taková ikona Holaru, řekla bych, protože vás studenti můžou vidět relativně často, když přicházíte tak nějak pomáhat pedagogům s technikou, s dataprojektory třeba. Jak dlouho vlastně už na Holaru jste? Jsem tam v podstatě od roku 2016, někdy od června, takže 4 roky, jestli počítám dobře. Přišel jsem, No, povídejte. no, přišel jsem tam v podstatě jako relativně mladý, protože přišel jsem tam asi ve 22 letech, což v podstatě je běžný věk našich studentů, co tam jsou, což byla celkem sranda za začátku, než si zvykli na to, že jsem zaměstnanec, protože jsem se tam pohyboval po škole jakoby a všichni si mysleli, že jsem jeden ze studentů místo zaměstnanec fakulty, což občas způsobilo taky nějaké vtipné storky. To je vlastně relativně příjemné, nebo ne? Jo, to jo. Chodíte třeba občas na nějaké studentské akce taky, když už tam máte vlastně vrstevníky? Jo, poměrně často, když se o nich dozvím, tak jako rád se tam ukážu, protože zjistím, jako jak ten Holar funguje, tak i jinak, než po té běžné pracovní stránce, ale že se i ty studenti se umějí bavit a nejsou to jenom obyčejní studenti, kteří tam chodí čistě kvůli studiu. To je určitě pravda. Vy už se třeba cítíte vlastně být nějaké té komunity na Holaru? To je těžká otázka. Jako určitě té zaměstnanecké komunity jsem samozřejmě součástí. Té studentské, jako co se tak budu bavit s kamarádím, tam s pár studentama, takže vesměs jako ano, vnímají mě tam každý den, vědí, kdo jsem, ale že bych tam přišel a šel s nima blbě řečeno na pivo nebo něco takového, tak úplně takhle členem nejsem. A takhle vašima očima, jací jsou studenti na Holoru? Naši studenti si myslím, že jsou úplně bezvadní, když kolikrát vidím, jak tam sedí na těch schodbách, plně studují a řeší si ty problémy. Až teda na některé výjimky, ale tak to bude úplně všude. Přesně tak. Výjimky jsou všude. A můžete teda třeba těm, kteří vás ještě neznají, případně jsou to uchazeči, nebo jsou to nějací studenti z jiných částí naší fakulty sociálních věd, vlastně říct, co přesně tady děláte? Já na fakultě dělám to, že se snažím udržet počítače, jakože zařízení, jo, v takovém stavu, aby se to dalo zapnout a fungovat na tom, aby fungovaly celkově i tiskárny a nějakým způsobem trochu infrastruktura, ale jenom částečně. No, když jsme teda takhle u těch počítačů rovnou, vy jste mi tím trochu nahrál. Oni mi totiž organizátoři trochu prozradili, že když domluvili tady ten rozhovor, tak tam byl trochu s tím počítačem u vás doma problém. Jak je to možné? Co se stalo? No, jak je to možné? Úplně jednoduše. Celý den koukám do počítače, tak nepotřebuji zase koukat ještě doma do počítače a na to by přehrál video, stačí 15 let starý počítač. Takže vlastně ajťák doma nemá žádné nejnovější vymoženosti. Mám dataprojektor, ale to je asi tak jediný, co, abych se mohl pořádně koukat. Jasné. Pojďme se přesunout teď na tu tematiku vlastně aktuální, což je ta koronavirová krize. Vy jste tedy, předpokládám, pomáhali i nějak zavést to online vyučování, jestli se nepletu. Částečně jsme se snažili, testovali jsme, jaký systémy by byly použitelný a nepoužitelný u nás a potom, co jsme vyhodnotili možnosti všech služeb, tak jsme zjistili, že v podstatě se dá poradit
téměř úplně bezplatnými variantami, jako je Microsoft Teams a podobnými, případně Meet od Google a podobnými službami. Jaká to byla vlastně zkušenost, protože předpokládám, že jste se museli najednou ze dne na den přizpůsobit něčemu, co tam vlastně ještě nikdy nebylo. Vzhledem k tomu, že ty služby podle mého na to zareagovaly taky velice rychle a udělali tady ty meetingy poměrně velice jednoduchý, na pár kliků jak vytvořit, tak se přidat do tady těch online meetingů, tak to nebylo zase tak těžký, protože stačilo udělat pár návodů a bylo to vyřešené. Jak to zvládali studenti? Nezvonil vám od nich telefon, že to jako moc nedávají třeba? Studenti paradoxně se neozvali ani jednou za celou dobu. A pedagogové v podstatě jeden jediný, že má nějaký problém, jinak vesměs vnitřní zaměstnanci fakulty, když byl problém mezi komunikací na vnitřní servery, které nepotřebovali jakoby výuce studenti. Nějaké vtipné zádrhely tam třeba byly? Nejvtipnější, že většinou špatně zadávali přihlašovací jméno nebo heslo a volali mi a úplně strašně zmateně, jakoby já nevím, ono to nefunguje, tak chvíličku vydržte, podíváme se na to. Zjistili jsme, že tam někdy udělali třeba potřebu tam zadat takovýto zpětný tlumítko, backslash, jakoby. A dost často dávali klasický a volali, že to nefunguje, že nevědí, jak se přihlásit. No takže... a do... Když už jsme tady u těch problémů takových běžných dní, tak co vlastně tam teda na fakultě nejčastěji řešíte za problémy? Nejčastěji, to je těžký říct, ono je to tam takový pestrý, ale z těch rutinních problémů bych blbě řekl nezapnutý počítač při promítání, takže se teď se je černá obrazovka, zaseklý papír a případně jako práci s kopírkama, když se tam někde něco zasekne a podobně. A to je asi tak nejčastější, co na té fakultě dělám. A třetí nejčastější věc, kterou tam dělám, tak zpravu hlasové služby jako operátory tady na fakultě a že lidé volají, že mají nějaký problém s tím, co třeba přišlo ve vyučování nebo něco. Nějaký konkrétní příběh přímo si nevybavíte? Něco, co vám utkvělo v paměti, co... Co jste si říkal, tak tohle teda byla prekérka trochu. To si nevybavím, to bohužel. Dobře. My jsme se tady bavili takhle před tím streamem, že vlastně vy ale nespravujete třeba SIS. Takže studenti přímo na vás se teda obracet se SISem, nemůžou. No v podstatě jediné, co mi můžu pomoct, když mi nefunguje heslo. Jinak pokud je přímo nějaký konkrétní problém v SISu, tak musí na zprávu SISu. A když padá SIS na začátku každého semestru, tak vás to nějak neovlivňuje? No, volají, chodí a jediné, co jim odpovídáme mezi dveřma, bohužel to není naše starost, tohle má přímo pod správou rektorát a my jediné, co můžeme čekat, než to nahodí. Takže předpokládám, že těch zoufalých žádostí je tam trošku víc možná. Jo, na začátku určitě. Ale tak to trvá chvilku, to trvá týden, 14 dní a pak se to většinou ustálí. Potom vy se tady tomu teda věnujete nějakým způsobem i v osobním životě, jste jako teda ajťák, i v osobním životě, nebo právě tím, že ani ten počítač jako pořádně nějaký nový doma nemáte, tak vlastně na to kašlete a spíš je to v té práci. Tak když kamarád jako potřebuje pomoc, že má rozbitý, že mu třeba nechce fungovat počítač nebo pomalu nabíhá a podobně, tak se mu na to podívám. Všem říkám, že to bude trvat dlouho, protože nějak většinou do toho doma nemám náladu něco dělat, ale jinak jako není problém, když na mě se kamarád obrátí, že mu to opravím ten počítač. Jasné. A potom nějaké technologické trendy, to je jako něco pro vás, co třeba sledujete, co vás třeba teď zaujalo poslední dobou? Tak jako moc tohle úplně nesleduju, co se týče nejnovější třeba herní trendy a z technologických, co tak maximálně... To bych zrovna řekla, ale že jste jako hráč, bych řekla, protože vlastně všechny ITáky, co znám, tak to jsou pořád pařmeni. No, asi úplně na začátku se odpověděl na to, jak já hraju. Vzhledem k tomu, že můj počítač je rád, že rozjede kalkulačku, tak možná mini bych se na ně mohl zahrát. A tak ale samozřejmě není jenom počítač, jsou potom nějaké konzole a tak, takže... Na telefonu si zahraju hry, to samozřejmě. A potom a nějaké další věci, technologie?
Technologicky hlavně ty telefony se mi líbí, protože v dnešní době se tím dá fakt nahradit doma ten počítač. S správnými konektory a propojeními se dá úplně krásně projektovat i vlastně obrazovka telefonu do televize, projektoru a potom se dá vlastně s tím vymešit úplně cokoliv. No a když si vezmeme teď ten telefon, třeba jak by ten telefon mohl pomoci nějakým způsobem studentům ve výuce, protože si myslím, že to oni třeba do toho ještě tolik nezapojili. Možná teď jo, kvůli koronaviru. Do většiny zařízení bych řekl, že se dají stáhnout aplikace, jako je prostě Google Drive, Microsoft, na co mají všichni naši studenti nárok o licencovat si 5 zařízení a můžou spoustu úkonů vykonávat i z toho zařízení, co se týče třeba oprav nějakých těch slohových prací nebo něčeho, protože už je to pak jenom korektura něčeho, tak není potřeba úplně klávesnice, dá se to zvládnout i z toho telefonu, si myslím. A kompletně vlastně práce s fakultním e-mailem a podobně se dá přestřelovat do telefonu a dá se všechno řešit z toho telefonu. A potom případně třeba nějaké vychytávky vyloženě, kromě tady těch jako fakultních nástrojů vyloženě. Jak to myslíte, jako vychytávky? A co by tak studenti mohli si třeba, dejme tomu, nainstalovat, nebo jak by mohli ten telefon používat, aby se jim usnadnila výuka? Ještě jako mimo ty oficiální věci, tady ty ofisy fakultní a fakultní e-mail a tak, když to tak sledujete. No. To je zákeřná otázka, přepraším, co mám na ní odpověď. A tak jako poradím, samozřejmě ta chytrá zařízení se dá použít i jinak, než jenom sledování oficiálních trendů, co se týče, dá se to schovat celkem dobře. A řekl bych, že testy se píšou dodnes stále. Dobře, nebudeme nic naznačovat. Ano. No a vy tedy předtím, než jste přišel vlastně na ten Holar, říkal jste 2016, jestli se nepletu, tak jste tady dělal co? Protože říkal jste taky, že vám bylo poměrně málo let. Zrovna jsem skončil, no chvilku předtím jsem skončil svou kariéru, nebo na to kariéru, v Tesku na skladech jako ajťák. Pak jsem chvilku se pohyboval trošku na volné noze a pak skoro náhod jsem se dostal do sociálních věd. Mm-hmm. No a co vás vlastně vedlo k tomu teda být ajťák, protože opět se vracím k tomu. Máte 15 let starý počítač doma. Co vás k tomu vedlo? Doma od malička, vzhledem k tomu, že táta jakoby obrabič kovů, zámečník, tak se pracovalo s těžkými kovy. A já od malička jsem byl velice líný na to něco dělat rukama, říkám, já budu ajťák, tam se nemusí člověk dřít. To je pravda. Takže bylo prostě rozhodnuto už. Ano. A ta cesta teda k tomu vedla přes nějakou střední potom, nebo ještě nějakou střední školu jsem nebo... Ne, jenom střední školu jsem vystudoval zaměřenou na IT technologie. A potom prostě sbírání praxe. Přesně tak. No to je poměrně všechno, co... vlastně jiná úplně jako kariéra, než si ty studenti tam u nás na fakultě jako vybírají. Protože přece jenom oni studují v podstatě teda tu vysokou školu samozřejmě. Jsou to často jako úplně jiné obory. Jak se tam takhle mezi nima cítíte? No, cítím se tak zvláštně, protože mě úplně ty sociální vědy a podobně, abych se přiznal, ještě to doplním, nemám doma ani televizi, takže nesleduju zprávy a podobně, takže pro mě ty sociální vědy jsou prostě úplně mimo mé chápání vesměs a tak jako respektuju, že dělají něco, čemu já absolutně asi nikdy neporozumím. Ale to je zase dobré pro vlastní sebeobohacení. Jako jo, získal jsem spoustu nových zkušeností, potkal jsem spoustu zajímavých tváří díky práci na fakultě, protože máme kolegy jako je například Václav Moravec a podobně, kteří jsou jinak než na fakultě známí. Mm-hmm. Takže... A s těmi se nějakým způsobem jako stýkáte víc třeba? Úplně stejně v podstatě jako s každým z profesorů, když mají nějaký problém, tak se mě obrátí, ale jinak, že bychom se tam běžně vydali na chodbě, tak to, nebo chodili na pivo, to taky ne. A teď mě ale napadla taková myšlenka. Já vím z vlastní zkušenosti, že plno lidí třeba s nějakými technickými problémy
tam má buď problém, anebo by se chtěli třeba naučit něco málo právě z oboru IT, aby si zase oni obohatili nějak svoje vlastně zkušenosti. Nepřemýšlel jste o tom, že byste tam třeba, dejme tomu, zavedl nějaký takový kroužek IT? Jeden takový pokus už tam kdysi dávno byl a on by se asi udržel. Funguje tam univerzita třetího věku, kdy jsme s kolegou vyučovali mobilní technologie. Ale to je pro důchodce nebo seniory a vlastně učíme, jak tam plnohodnotně fungovacím telefonem jako s kancelářským nástrojem právě používat ty office, číst si plnohodnotně a nasovat e-maily a podobně. Ale já si teda myslím, že ono by to opravdu jako bylo fajn vlastně i pro ty naše studenty, protože a to teď nejenom nemyslím, jak používat telefon vyloženě k práci nebo ke studiu, ale spíš naučit se třeba i nějaké, já jsem úplný lajk, jo, ale ajťácké triky, dejme tomu, jak si třeba jednoduše i něco málo jako naprogramovat něco malého. Nad tím jste nepřemýšlel? Já nejsem programátor, já jsem jenom jakoby blbě řečeno údržbář železa v počítačích, takže tady v tom bych úplně neporadil. Já jediný, s čím bych mohl poradit, tak je maximálně s tím, jak třeba efektivněji používat ten počítač, protože Windows nabízí spoustu zkratek a spoustu usnadňováků, jak si vyvolat něco, kam by se člověk proklikával třeba 5 minut. Je pravda, že myslím si, že i já bych možná ocenila občas třeba nějaké školení z Office, protože my tam vlastně v podstatě jenom píšeme a potom píšeme tu diplomku, dejme tomu, a teď se nám to celé schodí, takže určitě to stojí za úvahu. Dobře, vezmu to v potaz. Že studenti, jestli chcete, tak nám napište a třeba se něco takového zorganizuje. Já jenom koukám, že už tady máme také dotaz od Jana Novotného. Ptá se, jestli můžete říct, kdo z vyučujících se na vás s technologickými problémy obrací nejčastěji a kdo vás naopak svými schopnostmi pravidelně překvapuje, chce prej drby. Kdo se na mě obrací nejčastěji, to se asi nemáme tam konkrétně, jako že bychom měli úplně problémový lidi, většina našich profesorů, co tam já přijdu do styku, je natolik ajťácky gramotná, že si zvládnou ten počítač obsloužit, až pak, když dělají nějaký složitější, horší úkony, tak mě dejme tomu volají. A nebo když se banou, pak stají nějakou prkotinu, kterou absolutně nečekají, bys to, že prostě ten počítač se náhle restartuje nebo něco, tak přijdou a volají, že nevědí, co se děje, že dělají jenom to a to a že se bojí. Ale jakože bychom tam měli nějakého vysloveně průšviháře, tak to se asi říct nedá. A kdo mě překvapil svými IT schopnostmi, tak bylo to víc tam schopných uživatelů, konkrétně, když budu jmenovat, tak jako je to třeba OZS oddělení, oddělení zahraničních styků. A to jakým způsobem, co se tam jsou jako většinou velice šikovní, co se týče toho ovládání počítače a když mají problémy, tak je to fakt jako něco, s čím si běžný uživatel málo kdy poradí. Takže Honzo Novotný, jestli jsme odpověděli otázku, tak kdyby si ještě měl něco dalšího, tak určitě to zodpovíme. Pojďme ještě dál, já koukám ještě na další otázky, další tady zatím nevidím, takže se určitě ptejte, pokud něco máte. No, a my jsme byli vlastně taky u toho, teda jak jste se k tomu dostal, pak jsme tady říkali i, že jestli by nebylo něco potenciálního prostě. Co třeba ještě nějaká větší akce? Na to jste taky neuvažoval, že by se tam dala, dejme tomu, já vím, že vy jste teda říkal, že vyloženě nejste na ty hry na počítači, ale že byste třeba i sám zorganizoval, nebo třeba s kolegy, dejme tomu, hrací večer. Já myslím, že určitě by to u studentů mělo úspěch. Tak to s kolegy mi třeba se pravidelně schází. Chodíme na kulešník a podobné ty. Občas se sejdeme, hrajeme deskové hry. Ne, na počítači nic takového. To máme v podstatě fakt všichni plný krk. Jasné. Takže
Takže jako spíš taková ta fakt offline zábava, než aby jsme se tam zabrali nějakou tu počítačovou místnost a něco na ní hráli. Jinak můžete prozradit spolupráce s kolegy, jinak klidná, předpokládám. Spolupráce s kolegy jako přímo na IT oddělení je úplně bezproblémová, suprová. Je to věc, která mě jako určitě hodně drží na té fakultě, protože myslím si, že nikde jinde bych nesehnal takhle dobrý tým kolem sebe. Umíte si teď představit vlastně po té zkušenosti s tou koronavirovou krizí, že takhle víc jako online se bude dál vyučovat a že budete vlastně čím dál tím víc taková nějaká podpora té online výuky? Umím si to představit a pro mě by to barám pak znamenalo v podstatě ušetření práce, protože bych nemusel držet, dejme tomu, tolik počítačů, aby fungovalo, ale některé by se daly prostě odebrat, že by polovina studentů mohla být na výuce online a pracovat si na vlastním stroji, který s nějakým způsobem vlastním má i v samosprávě jejich. A to teda ještě vůbec cenu mít tam nějaké fakultní počítače, protože přece jenom dneska už má každý druhý notebook a často si ho studenti sami nosí do školy. To určitě má, sama jste řekla každý druhý, takže tady ještě máme toho prvního, který ten počítač potřebuje. A kvůli prezentacím a podobně určitě je zapotřebí tam mít ten počítač, protože prezentovat z mobilu, ono by to šlo, už jsem to zkoušel v jedné místnosti, ale už to není tak uživatelsky přívětivé na to, aby to ty starší profesoři a podobně většinou zvládali. Můžete dát studentům třeba nějaké technické tipy, například třeba v čem dělat nejlepší prezentace, jestli je PowerPoint nebo nějaká jiná aplikace spíš? Tak prezentace já úplně moc často nedělám, takže to není, pardon, to není otázka úplně cílená na mě. Naposledy jsem použil PowerPoint někdy na střední škole, což je pár let už pozpátku. A když už, tak většinou udělám manuály, co se týče Wordu nebo převádí do PDF a podobně, ale nikdy prezentace, jako v poslední době. Když už tak spíš tabulky. Tabulky, takže Excel. Ano, ano. No, ale to si zrovna myslím, že je velký kámen úrazu u hodně lidí. Excel úplně jednoduchý, on má mi přímo, všem řík, nebo přímo všechno říká, co má člověk dělat. To, mně to třeba nepřijde. A to si připadám jako relativně technologický typ, ale prostě Excel a já třeba kamarádi moc nejsme. No, já se tady podívám ještě, jestli nám někdo dál nepíše. No, počkejte, teď se mi nějak zasekáváte. Aha. To dobrý, už se slyšíme. Tady proběh nějaký technický zásek. Technický zásek. To se nám zrovna... Vypadá to všechno v pořádku. Super, tak máme to přímo zhodnocené odborníkem z IT oddělení na Holaru. Z mé strany. Ano. Takže aktuálně je to všechno v pořádku. Já se ještě dívám na nějaké další dotazy. Zatím tedy žádné nepřišly a podívám se ještě, jestli já vlastně tady na vás dál něco nemám, protože si myslím, že jsme vlastně zodpověděli tak nějak asi všechno. Na závěr se už jenom zeptám, kde by vás studenti, až se vrátí zpátky opět na Holar, kde vás můžou potkat? Při jaké příležitosti? Úplně všude, při jakékoliv příležitosti, protože tím, že řeším podporu na koncových stanicích, tak se pohybuju všude možně po Holaru. Každou chvíli běžím do nějaké kanceláře podívat se na něco, co se tam děje divného. A můžou teda i oni za vámi přímo přijít, nebo můžou, samozřejmě, že můžou. Sedím na Holaru v kanceláři 113, což je vlastně v druhém patře, v tom zadním křídle, když přijdou od vrátnice. Dobře, tak jste to slyšeli, víte teď, kam máte jít za naším IT odborníkem Davidem Marešem. Davide, já vám moc děkuji za dnešní rozhovor. Já vám děkuji za pozvání, bylo mi ctí se účastnit. Mě určitě taky. A vy samozřejmě, vy diváci, sledujte dále Facebook nebo Instagram Institutu komunikačních studií a žurnalistiky, protože my tam samozřejmě budeme zase oznamovat ty další hosty. Pokud byste měli tip třeba na hosta, tak nám ho dejte vědět do komentářů a myslím, že to organizátoři určitě ocení. A já se pro tuto chvíli s vámi loučím, ještě jednou díky Davidovi za dnešek a mějte se hezky, na viděnou.
Já taky přeji hezký večer a děkuji za pozvání. Na viděnou. Nebo na shledanou.